Říká se to, že jsou od nepaměti. A dokonce se říká, že už je měl Juditin most. A bylo by to i logické, protože vlastně ledolam slouží k ochraně pilíře, který je ale z pískovce. To znamená z materiálu, který by vlastně velmi trpěl, když nese voda překážky, když nese ledy, proto asi také ledolam, tak vlastně by otírali ten měkký pískovec. Takže proto vlastně Karlův most ty ledolamy má. A my, co máme Veduty, kde je Karlův most, tak vždycky tam ty ledolamy byly. Takže se jako znázorněny. Takže se opravdu dá mluvit o tom, že je má od nepaměti. Nám už si dřenice takzvaná, tedy že budou ledové kry, že si zabruslíme na Vltavě, tak to nám tedy opravdu už nehrozí, protože máme Vltavskou kaskádu, ta nám v zimě upouští vodu a tam dole je teplá voda, která ohřívá vlastně Vltavu. Ale máme jiné povodně, které pozbírají to, co na břehu je, a i to by narazilo vlastně na ten pískovcový pilíř. Rozhodně se vždycky používal dub jako nejpevnější dřevo a nejodolnější vůči vodě. A co se týče výměny, tak my ji známe v poslední době, že jo, víme o výměně, která probíhala v 19. století, protože právě 1890 byla jedna z velkých povodní, která pobořila Karlův most. Tehdy vlastně spadly 3 oblouky, takže to byla docela velká katastrofa, byly pobořeny 2 pilíře. Dokonce se tehdy právě uvažovalo docela vážně o tom, že se ty pilíře dostaví ze žuly, protože žula je pevný materiál a ona by v tom případě ty ledolamy nepotřebovala. Takže opravdu tady byla takováto úvaha. Máme dochovány deníky a tak dále a právě architekt Hlávka se zasloužil o to, že teda k tomuhle tedy opravdu hroznému zásahu do vůbec té historické podstaty toho mostu nedošlo. A tím jsem vám možná i vysvětlila, proč ledolam u pískovce a proč je nemáme u žádných jiných mostů. Protože vlastně do poloviny 19. století jsme měli jenom tedy pískovce Karlův most a pak už se stavělo ze žuly, ze železa, nejdřív ze žuly, z betonu a tyto materiály ledolamy nepotřebují. Takže ledolamy opravdu uvidíme jenom na Karlově mostě. A když se pustíme dál z Prahy, tak určitě na Píseckém mostě.